Když jsem se před mnoha lety chystal na svoji první cestu do Tajska, tak jsem si sháněl nějaké informace, abych tam nepřijel úplně nepřipravený. A při té příležitosti jsem na webu natrefil na úryvek z knížky, která se jmenuje Private Dancer, privátní tanečnice, Private Dancer. A ten úryvek mě zaujal. Byl to příběh člověka, který pracuje někde v Anglii jako novinář, jako redaktor a pošlou ho do Tajska, aby sbíral materiály pro knížku o tajské kuchyni. On se tam v baru seznámí se slečnou, je z toho láska a prostě kolem toho se odvíjí ten příběh. Co mě zaujalo, zaprvé bylo to zajímavé čtení, ale co mě zaujalo, bylo recenze, která na tu knížku vyšla v Pattaya Herald, Pattaya Times, nebo co to bylo, Pattaya Chronicle, kde říkali, napsali, že tahle knížka by měla být povinný čtení pro každýho, kdo poprvé navštěvuje Tajsko. No a jelikož jsem to byl já, tak jsem si říkal, ha, až tam přijedu, tak si tu knížku musím koupit, protože tam bude určitě něco strašně důležitého. A když jsem přijel poprvé do Bangkoku před x lety, tak jsem hned druhý, třetí den zašel do knihkupectví a tu knížku jsem si tam koupil. Hned jsem ji přelouskal a opravdu jsem se dozvěděl něco velmi důležitého. A to je to, jaký problém, devastující problém, který může vést až k osobní tragédii, vlastně spočívá v tom, že naše psychika, řekněme západní evropská nebo euroamerická, je nastavená úplně jinak než psychika Asiata, v tomhle případě asijské holky, v podstatě kterýkoliv, jo, asijské holky. A jak prostě my úplně jinak vnímáme signály, které tyhle ty děvčata vydávají vlastně vůči nám, mužům. A takže my se snadno dostaneme do situace, kdy určitý signály čteme jako projevy náklonnosti, lásky a tak dále, ačkoliv to tak ve skutečnosti není. O tom vlastně i trošku v tom předchozím videu o tajských bar girls. Vřele doporučuji tuhletu knížku k sehnání. Dá se v Tajsku koupit i v německém jazyku, i v angličtině. O jiných jazycích nevím. Je to poutavý příběh, řekl bych docela napínavý, vyprávěn ústy těch postav toho příběhu. Nebudu prozrazovat, jak to dopadne. Čte se to velmi dobře i pro lidi, kteří mají tu angličtinu poněkud nedokonalou, jako jsem já, tak je to lehké čtení, dá se to přelouskat, budete tomu rozumět. A jsou tam i takové vsuvky od imaginárního profesora, tuším sociologie, který tam některé věci vlastně vysvětluje z toho vědeckého hlediska. Takže tohle to je všechno, co jsem vlastně v tomhle hrozně kratičkém videu chtěl říct. Pokud můžete, sežeňte si tu knížku, přečtěte dřív, než poprvé vyrazíte do Tajska a uvidíte, že nebudete litovat jediný koruny či dolaru nebo dokonce bátu, protože vám přinese spoustu zábavy, ale hlavně poučení, hlavně vám prostě rozšíří ten pohled, budete líp chápat to, co se tam vlastně kolem vás děje. Mimochodem, tady koukám zrovna ještě nálepka, ale nevím, z kterého to je roku, tenkrát stála nějakých 395 bátů, takže v podstatě úplně normální cena, asi 2012, tady vidím nějaký datum. Takže konec reklamy, neplacení reklamy na skvělou knížku a přeju příjemnou dovolenou a opatrujte se. Ahoj.